Tak, já bych chtěl dneska pohovořit, jak jsi správně poznamenal, o IPv6 po roce v OrgPedu. A my jsme nedávno se byli fotit, tak takhle vypadáme všichni čtyři. Pavel je vlevo, potom je jeho manželka Kamila, ta ještě před rokem byla svobodná. A potom teda jsem já třetí zleva a můj bratr Vít Kališ. Všichni kromě mě jsou originální zakladatelé OrgPedu, já jsem tam přibyl jako pozdní zakladatel, tak nějak později. Tak, tohle jsem já s Žižkovskou věží, je tam i kontakt, potom nasdílím link na prezentaci, takže kdyby někdo chtěl se zeptat na něco nebo mě nějak kontaktovat, tak tam bude kontakt. No a dál bych teda chtěl ještě upozornit, že kdo je tak jako víc jako na takhle jako odlehčenější témata nebo takhle, tak se může podívat na našeho maskota OrgPadose, který má vtipné komiksy. A tohodle úžasného OrgPadose vymýšlí Víťa a maluje Vendula Mandlíková grafička. A je to docela pěkná věc, tak jenom jako když někdo chce něco pro děti víc takového méně technického, tak je to hezké a jsou to takové bajky, takže je to i trošku na zamyšlení. No jinak nám nově pomáhají Jan Šuraň, to je středoškolský student a velice šikovný programátor a prostě učí se u nás ještě jako, prohlubuje svoje znalosti a nám pomáhá s programováním. A co se týče toho jako nasazení OrgPedu, třeba právě ve školách a jak to nejlépe metodicky používat, tak nám pomáhá paní učitelka Barbora Jeřábková. Ta napsala i řadu článků na portálu RVP, rámcového vzdělávacího programu, takže kdo by si chtěl o OrgPedu přečíst něco jako do hloubky víc jako akademického, tak tam je, myslím, 6 článků, které jdou poměrně hluboko do hloubky toho, co je vlastně na OrgPedu užitečného. Já to tady jenom takhle nastíním, to je naše logo. A rovnou bych řekl, že teda od minulého roku, právě jsem na to koukal, jsme vyrostli asi 20krát, takže teď máme něco přes 11 000 uživatelů. Myslím si, že tím pádem je asi zřejmé, že někomu to pomáhá, teda doufáme aspoň, a pomáhá to lidem prostě získat nějaký přehled v informačním chaosu. No a takový chaos může být nejenom třeba IPv6, ale i naše infrastruktura. Trošku si dělám legraci, ale já si myslím, že to tady takhle můžu vysvětlit trošku a potom se podíváme, co se vlastně změnilo od toho minulého roku. Takže my jsme celou infrastrukturu v zimě přesunuli od DigitalOcean k Hetznerovi. Za prvé, Hetzner má lepší podporu IPv6 v tom ohledu, že přiděluje normální prefixy VPSkám, virtuálním privátním serverům. A tím pádem fungují některé věci, třeba SMTP, které jako po 6C u DigitalOcean mají problémy. Třeba různé blokace a tak dále. Taky jsme DigitalOcean Spaces vyměnili za vlastní instanci MinIO a to nám zase umožňuje prostě nabízet i ty soubory a jako všechny tyhle ty bloby přes po IPv6, což touhle dobou minulý rok ještě nebylo implementováno. Vyřešili jsme to tak, že jsme to MinIO schovali za Nginx a využili interního přesměrování, což je poměrně málo známá možnost, jak prostě navrhovat a řešit aplikace tohoto typu. Takže tady jsem nalinkoval docela dobrý článek, který vlastně nám pomohl potom při té konfiguraci. Tak koho to bude zajímat, tak buď mě může kontaktovat, nebo si to tady přečíst. Ještě furt řešíme OrgPad skoro vše v jednom stylem, takže vlastně máme jednu VPSku, která řeší většinu věcí. Je na ní databáze, je na ní MinIO, je na ní aplikační server, je na ní ten Nginx. To má řadu výhod a samozřejmě zásadní nevýhodu. Řada výhod je v tom, že to je fakt jednoduché.
že prostě člověk přesně ví, kde se případně něco rozbilo, pokud by se něco rozbilo, a ví kde prostě je problém. Má to i výhodu v tom, že je to velice jednoduché nasadit, máme to naskriptované nebo jako v Ansiblu a mohli bychom to případně rozjet i u nějakého třeba velkého zákazníka, kdyby si to přál v interní síti. Tady odkazuju mimochodem i na ty prefixy a tu problematiku SMTP u DigitalOcean. No. A nevýhoda samozřejmě takhle VPSky vše v jednom je, že tam teda není redundance a v případě nějaké jako extrémní zátěže, že tam není rozkládání té zátěže. Takže člověk musí být jako dost opatrný a musí si to rozmyslet, kdy dělá updaty, jak je dělá. Nám se to daří zatím, bych řekl, velice dobře. Myslím, že vlastně dostupnost máme třeba lepší než YouTube, ale náš cíl je samozřejmě se zlepšovat a do budoucna určitě nám nezbyde nic jiného, než tu VPSku rozložit, ale zatím zátěžově máme ještě velkou rezervu, jako k nějakým, ještě to nejsou jako ty nějaké extrémně velké VPSky nebo něco, co bychom museli kupovat, takže zatím nás jakoby ta bota netlačí. Takhle vypadají naše adresy, jak je vidět, e-mail používáme od Google. A jenom bych zmínil, jak jsem říkal o databázi, tak to je taky schovaná na localhostu, to má výrazně lepší výkon než managed PostgreSQL od DigitalOceanu, kterou jsme používali předtím. Obecně my chceme mít kontrolu nad věcmi, které provozujeme, takže obecně je to směr, kterým bychom chtěli jít. Taky nám to umožňuje teda ty všechny věci rozjet na nějaké privátní infrastruktuře. V podstatě potřebujeme jenom server a pár nějakých věcí kolem a jsme hotoví. No. Jediné, co jsme teda vyčlenili do separátního virtuálního stroje, je screenshot server, který dělá vlastně ty náhledy jednotlivých org stránek. A to z toho důvodu, že to je headless Chrome, což je prostě velký kus kódu, který jako je takový dost jako netransparentní a rád žere paměť a je takový jako obecně docela těžko operativně zvladatelný nebo jako takový nepřizpůsobivý, takže jsme ho vyčlenili bokem a tím pádem, i kdyby jako se tam něco stalo, tak jako je to odseparované a můžeme to zabít nebo prostě nebude to rušit. No. Taky máme samozřejmě staging server, který je v podstatě opravdu vše v jednom, teda i ten screenshot server a všechno ostatní na jednom serveru a tam prostě testujeme různé věci, které se špatně testují prostě na nějakém laptopu nebo někde. No, taky máme VPSku pro backup, to je dokonce úplně v jiné lokaci a potom teda máme furt ještě disaster recovery u DigitalOceanu, takže to je vlastně třetí stupeň zálohy úplně u jiného poskytovatele, kdyby prostě Hetzner se rozhodl nám zablokovat třeba vyúčtování nebo něco takového by se stalo, tak pořád to můžeme rozjet u DigitalOceanu, kde máme ty zkušenosti. No, taky se nám osvědčilo, co jsme nasadili zhruba v půlce mezi těmito dvěma termíny, někde v zimě, SMTP Relay od Google. Díky tomu, že používáme Google Workspace, tak to máme vlastně jakoby zaplacené. Můžu doporučit, pokud nerozesíláte 10 000 e-mailů denně, tak je to jak dobrá věc. Nespadnete do různých blacklistů a prostě obecně jim to šlape dobře. A od té doby, co jsme přešli na to, tak jako nejsou prostě žádné problémy s nějakým jako SendGridem nebo nemáme nějaké excesivní prostě náklady na to. No jinak zajímavá věc, co možná lidi trošku by děsila, ale tím, že programujeme v Clojure, je to zvladatelné. My máme REPL do produkce, což se nám taky dost osvědčilo. Tam používáme SSH port forwarding, což je velmi komfortní pro různé chirurgické zásahy. Vlastně díky tomu, že Clojure je funkcionální programací jazyk a pracuje s imutabilními datovými strukturami, nám tohle umožňuje dost chirurgické zásahy a můžeme prostě třeba vyměnit nějakou funkci v produkci a potom jako ji začleníme do Gitu a
jako uděláme to řádně, ale kdyby jako byla nějaká potřeba prostě něco rychle změnit nebo vyčíst nějaká data rychle, tak to můžeme takhle udělat. No a jinak teda ještě jako vrátím se, kdyby jako nám z nějakého důvodu prostě ta VPSka zkrachovala a prostě nějak jako jsme museli třeba měnit jako DNS záznamy a tak, tak to taky máme zautomatizované, napsali jsme si v Ansible playbooky na správu GoDaddy DNS, kde jsme a můžeme to velice rychle vyměnit všechno. No a teď k nějakým statistikám, co se pohlo, tak poslední minuta. Obecně IPv6 se používá víc o 2% body zhruba a v Orgpedu to vypadá tak, že vlastně IPv6 tvoří zhruba 26,5 všech spojení a když to očistíme, třeba ten screenshot server právě vyčleníme a tak dále, který minimálně za poslední 14 dní fungoval pouze po IPv6, jako vlastně mohl si vybrat IPv4 i IPv6, ale fungoval po IPv6, tak je to zhruba 20%. To je zlepšení. No určitě se na tom podílí i fakt, že konečně máme IPv6 i v sídle firmy. Je možný, že teda vlastně se nic nezměnilo a pomáháme si tak trošku sami. Tahouní IPv6 jsou pořád ti samí. No, trošku IPv6 je někdy komplikované v logu, prostě jak se mění ty adresy, tak se to takhle rozsype vlevo, vpravo je to celkem jasné. No, takže když to člověk takhle čte, tak musí být opatrnější. No, ale zdá se, že teda jsme nad průměrem českým a to je dobrá otázka, proč tomu tak vlastně je. To já neumím zodpovědět. No, o bezpečnosti IPv6 mluvil předřečník, takže to já bych asi nechal teď být s ohledem na čas a poděkoval bych vám za vaši pozornost. Díky moc. Tak podíváme se, jestli máme nějaké dotazy. Žádný dotaz nevidím, se nikdo nehlásí. Tak ještě počkáme pár sekund, jestli se někdo nepřihlásí. V každém případě díky moc ještě jednou za přednášku a tohle byla zároveň poslední přednáška, která je součástí toho programu. Ještě dávám malý prostor pro nějaký dotaz. Poslední, jestli někdo dopisuje, tak už zmáčkněte Enter, aby se to objevilo. Ale neobjevilo, tak ještě jednou díky, Adame. A děkuju.